Tak vážení, zase tady Pepe, dnešní téma bude hod tomahawkem. Co bych tomu řekl? Tomahawk by měl mít délku tak 30-32 cm a všimněte si, ta rukojeť u konci by se měla zužovat, aby se dobře vypouštěla z ruky. Začneme hod tomahawkem na vzdálenost 4 metry. Tomahawk držíme úplně na konci rukojeti, ostřím dopředu. Postoj stabilní, tak jak přesně úplně ten samý, jak u nože. Úplně stejný. Všimli jste si, že tomahawk dopadl nasadou nahoru. To bylo proto, že jsem ho nedržel ostřím dopředu, ale házel jsem ho ostřím k sobě. Na 4 metry tomahawk jsem držel úplně dolů. A když chci hodit na 5 metrů, musím to chytit vejš, aby ta kružnice ve vzduchu byla větší.